¿Cuánto están, chime? ¡Aire! ¡Toma! ¿Ese? ¿Tan chime? ¿Quieren? ¿Quieren? ¿Está bien? ¿Voy? ¡Oh! ¡Drží! ¡Ey! ¡Ahí eres! ¡Ey! ¡No! Ayerem, tančíme. Ayerem. A tančíme. A jedem. Tak dobré asi. Tak už si jdete hrát. Konec tančení. Už je konec. Ukaž, jak tančíš hlavičkou, jak pěkně umíš. Super. Tak to je rock and roll. Dobrý. Mám ti pustit muziku na to? Zoe, teď ti pustím písničku a budeš, na to se tančí těma vlaskama, víš? Připrav se. Počkej, ještě ne, až to začne. Lili se to vyloženě líbí. Tak a jedem, připravit? Zoví. Jo! Pořádně, zamer! A jedeš. Opatrně, ne, to už nedělej. Tak, to byla pěkná vložka. A ruka mázej! Pořádně mazec! Řekni mazec! Tak, prohoď to těma vláskama. Tak, jo. A jedem. Whoa!
Lilince se to taky líbí. Wow. Dobrý, tak.